ta jedna panenka? Tak on bude u nás já jsem ho viděla dneska, když šel na Sokolo, takže jsme se zdravili. Já nevím, čím on je bílý. Takový nějaký takový... No, a on tím je tady. Vážený pane starosto, jménem hodové chasy vás prosím jako první stárek se svojí stárkou o udělení hodového práva. Slibujeme, že se postaráme o klidný a veselý průběh hodových dnů, budeme dbát dobré a veselé pohody v celém našem městě k radosti všech našich občanů. Dále vám představuji ostatní stárky se stárkami, kteří mi budou pomáhat tento slib plnit. Vážení stárci, ctěná hodová chaso, tímto okamžikem vám předávám hodové právo. Od této chvíle přebíráte po dobu Václavských hodů vládu a odpovědnost nad naším městem. Vládněte dobře a spravedlivě. Dobré lidi uctěte, špatné uctivosti vykažte. Udržujte po dobu hodového reje dobrou náladu a pořádek až do samého konce hodového veselí. Děkuji. Pane starosto, hodová chasa vám tímto děkuje za udělení hodového práva a srdečně vás zveme pod našu máju. Stárci, číso hodé!
ode! Naše! Čí se ode? Naše! Tak jim to jde hezky teda.